Teď sedíme v poměrně čistém uklizeném kupé jednoho z vozu expresu Košičan, který z hlavního nádraží v Praze odjíždí asi za 20 minut. Nechybí tu nic, je tady všechno, co patří ke standardnímu vybavení takového vagónu. A proto si na něm můžeme ukázat, co se stává nejčastěji terčem pozornosti zlodějů, kleptomanů, nebo chcete-li podivných sběratelů. Jsou to záclonky, popelničky, zrcadla a kryty stropního osvětlení. Marně si lámeme hlavu z odpovědi na otázku, proč. Já nevím, co bych s tím třeba dělal já. Myslím si, že to je asi nějaká kleptománie, ne? Protože si to těžko vysvětlit, proč, co může někdo dělat záslonku z vlaku. Myslím si, že to je taková, no spíš rošťárna. No, tak, no, rošťárna. Klukovina, takový mladežnický rozmar, jak se říká mnohdy. Myslíte, že to věc mladých lidí? No já si myslím, že spíš jo. S tím názorem asi nebudete souhlasit všichni. Dosavadní zkušenosti s vandalismem na železnici však opravdu ukazují spíše na ty mladší generace. Anketa nám potvrdila ještě jednu věc. Nikdo nikdy někoho při krádeži ve vlaku neviděl. Množství odcizených věcí i cestujících ale dává tušit, že mnohý z nás raději obrátí pohled jinam, než aby si pálil prsty. Chtělo by to asi změnit názor. Žádná rošťárna nebo klukovina, ale vážný protispolečenský jev. A taky více, řekněme, občanské rozhodnosti. Připomeňme si znovu, že kultura cestování je záležitostí nás všech. Také dnes nabízíme autentické záznamy z cest našich krajských štábů. Případy vandalismu máme ve směs na nočních směnách například. Naposledy jsem to měl 21. na 22. mezi Frýdkem a Českým Těšinem, kdy stanice Hnojníku nastoupilo 20 lidí, mladých lidí, kteří nám vytlačili ve vlacích okno, sedačky škubali, přaskali, skakali po sedačkách. Jak jste to řešili? Řešili jsme to tak, že jsme uzavřeli motorový vlak a požádali jsme veřejnou bezpečnost o pomoc. Je neděle, 20 hodin 26 minut a my nastupujeme v Prostějově do vlaku Jeseník Brno. Náš výběr nebyl náhodný. Tímto spojem se převážně vrací ze svých domovů do škol a učilišť v Brně mladí lidé. Čas strávený ve vlaku se dá využít různým způsobem. Někdo odpočívá, někdo a těch je více vypráví spolužákům, co nového u nich doma. Až potud je to v pořádku. Horší je, když se někteří z nich před nebo v průběhu jízdy posílí alkoholem. A výsledek? V obou moravských krajích jen za první pololetí letošního roku bylo ve vlacích zcizeno nebo poškozeno zařízení ve výši 64 tisíc korun. Na vandalismu jaký podíl mají mladí lidé? No, bohužel mladí lidé z 96% se podílí tady na tomto vandalismu. Jakým způsobem je můžete postihovat? Sbor ozbrojené ochrany železnic postihuje tyto přestupce v menším rozsahu oznámení do škol a učilišť, ve větším rozsahu předání orgánů činných v trestním řízení.